Tak ahoj, já vás zdravím všechny. Já radši píšu, než mluvím, takže jestli mi v něčem úplně nebudete rozumět, tak to samozřejmě chápu a odpouštím vám, ale doufám, že to bude pro vás aspoň trochu přínosný a efektivní. Hodně čtu, vzdělávám se, dělám spoustu věcí, jsem dost kreativní a myslím si, že každý jediný člověk na této planetě má nějaký prostě svůj smysl, proč je na tom místě, kde je, nebo v té rodině, nebo prostě, že žijeme tady na té zemi a ne na jiný. Určitý věci chápu i trochu jinak a vím, že se každý s tím asi stotožňovat nebude, ale ráda bych tomuhle ne úplně světu, i když někteří lidi ho ničí, takže by bylo potřeba mu trochu pomoct. Možná trochu víc, ale ráda bych pomohla třeba jiným lidem, jo, taky jsem se prala se spoustě věcma, rodinejma problémama, nějaký špatné zkušenosti, dobrý a tak dále, to má ale úplně každý kvůli něčemu brečí, no, musí něco obětovat. Prostě to je naše životní cesta, každý má nějakou jinou, každý má jiný jako překážky a prostě to tak je. Hod se s tím musíme smířit, že budou špatné věci, ale pak přijdou ty dobrý a budeme smutný a zase budeme šťastný. Je to prostě život, každý se s tím musí smířit. Teď je spousta videí na Instagramu, na YouTubeku, všude. No, prostě nebudu to dál rozebírat. Chtěla bych tomuhle světu nebo hlavně těm lidem něco předat a třeba někomu jako víc pomoct, tak jak to pomohlo mně. Mě teda pomáhá strašně moc to vzdělání, ale nejsem psycholog ani rozený učitel, takže k tomu jsou odpovídající moje schopnosti komunikace, ale už jsem na tom taky líp. A možná i v tomhle se můžou schlížet lidi, co vlastně neumí mluvit, neumí se postavit před dav lidí někam na pódium nebo prostě před tady tu midí malinkou kamerku a mluvit tam nějaký blbosti, tak bych vás chtěla utěšit, že já taky nejsem prostě na tu komunikaci odborník, víceméně češtinu, gramatiku zase taky dobře neumím. Ale jde to, když se tomu trošku postavíte čelem a navzděláváte se, projdete si nějakýma zkušenostmi, tak nakonec zjistíte, že to není zase tak těžký. A jestli mluvíte nějak blbě jako já, tak si myslím, že to je úplně jedno. A každý si z toho veme něco, každý to pochopí i trochu jinak podle toho, jak mu to prostě ten mozek, to vědomí dovolí. Takže si myslím, že jestli chcete něco pustit do světa, tak to prostě pusťte, natočte. Teď každý to činí a ukazuje samý blbosti. Takže to, co občas vidím, tak si říkám, jestli vůbec tohle měl někdo vypustit na sociální sítě, ale dobře, je to tam. Takže i vy, co se bojíte mluvit nebo někoho oslovit, tak nebojte se natočit klidně nějakou i kravinu, jo. Někdo se na to dívá, někdo se na to dívat zase nebude. Je to na každém, kdo co bude poslouchat nebo na co se bude dívat. Takže asi tak. Takže já bych tady chtěla pronést, abychom se dobelhali k cíli, proč vlastně tady to video natáčím. Dlouhou dobu studuju psychologii, mám za sebou nějaký kurzy, semináře, blablabla, to tady rozebírat jako nebudu. Čtu strašně moc knížek a ráda bych nějakou formou se snažila pomoct dětem, dospělým. Já bych si založit poradenskou konzultační jakoby činnost, samozřejmě nemůžu být úplně psycholog, protože má životní cesta mě k tomu ještě, nebo jakoby takovou tu šanci stát, teď už prostě nemůžu jít na školu, abych byla oficiálně psycholog. Třeba to přijde, jo, časem, někdy do budoucna, ale teď prostě jakoby to nejde, takže aspoň touhle formou té poradenské a konzultační činnosti bych chtěla, kdo to bude potřebovat a chtít nějakou formou pomoc, nebo si jenom prostě popovídat, vylít si svoje srdíčko, protože nemá komu, tak bych chtěla být vlastně tou vaší oporou, tou vaší pomoci, aspoň na těch pár hodin, když to budete potřebovat. Třeba vám i poradím s něčím inteligentním. Občas ze mě se vyhrne takových věcí, že ani sama nevím, kde to z té hlavy jako vezmu. Takže tohle video natáčím, že jsem došla k myšlence takový, že je spoustu knih o extrovertech, introvertech, o těch našich 4 temperamentech, jako je flegmatik, sangvinik, cholerik a melancholik. A je o tom spousta studií a všeho. Já trošku si vykládám některé věci jináč. Hlavně to, co vidím jakoby u sebe, jsem odkoukala, jak se v některých situacích chovám, co všechno se člověk kvůli nějakým cílům musí naučit, jakou cestou se prostě dát. A možná i některé věci budu říkat, co jsem se naučila z knížek, to je jasný, že jo, samozřejmě, to, co si načtete, tak v té hlavě někde uvázne, pak si ten mozek přeformuluje
A pak to z vás vyplyne třeba buď stejně jako z těch knih, anebo i trochu jinak, protože každý prostě ten mozek a chápání má úplně jiný. Samozřejmě každý jsme jedinečný a jiný člověk, takže tak. Takže za mě, dneska mě to tak nějak jako napadlo, nebo mi to přišlo, že to mám natočit a i si sepsat. Týká se to teda naší povahy, jestli jsme introvertní nebo extrovertní. Pořád to jsou jenom nálepky, které někdo vymyslel, abychom to lépe samozřejmě pochopili, abychom si lépe rozuměli, protože v dnešní době strašně moc lidí ztrácí takovýto srdeční pochopení pro jiný lidi, kteří nám přijdou třeba divný, nebo chápou věci a vidějí je prostě jinak, jako my nedokážeme. Tak mně přijde, že v dnešní době fakt to pochopení prostě pro takový lidi se ztrácí a naučili jsme se je jenom označovat třeba, že jsou hloupí, nebo že jsou v něčem prostě odlišný a divný. Zase se oháníme těma nálepkama a tak. Samozřejmě, nálepky jsou v určitých věcech správný, ale myslím si, že na nich až moc jako lpíme, že bychom prostě neměli být na nich tak jako závislí, abychom furt něco nějak jako označovali. Jo. Někdy je lepší nechat ty věci tak, jak jsou a možná i v nějakých situacích fakt jako mlčet. Jo. Nepouštět každou svou myšlenku a ventilovat to. Ale jako v téhle formě ty nálepky jsou dobrý, že jsme vlastně ty naše povahy jsme zařadili do 2 skupin, jako extrovert a introvert. Někoho, když ho vidíme, známe, jak ta povaha vlastně se chová, která je označena třeba jako extrovert, tak víme, jak ten člověk prostě, jaký vlastnosti a charakteristiku má, že ho můžeme označit za extroverta nebo introverta. Ale nějaká povaha převyšuje, což si myslím, ano, teď nevím úplně, jak bych to vysvětlila, stříhat video se mi nechce. Možná to bude asi trošku delší, ale to určitě vydržíte, no. Přinejmenším to hodím na YouTubeko, takže se mi to nebude vejít na Instagram, no to nevadí. Prostě mě, zkrátím to, já jsem si to sepsala, co si nenapíšu, tak víceméně z té hlavy občas vyprchá a pak nemám tu správnou myšlenku, větu, takže já si radši všechno píšu, je to prostě jednodušší, protože hned co tam vleze, tak chodím na papír a mám to na papíře, že se k tomu můžu vrátit, což si myslím, že dělá spousta lidí, že jo. A já, když pak třeba mně přijde nějaká dobrá myšlenka, nemám to na tom papíře, tak už si na to nespomenu tak, jak jsem to chtěla vlastně odprezentovat, což mě pak docela dost štve. Takže já si to vždycky hezky sepíšu, takový menší souhrn si udělám. Takže když si vezmete malé miminko, když se vám narodí, ať je to holčička nebo chlapeček, tak pořád nevíme, nemůžeme ani určit, jaký bude mít charakterové a povahové rysy. Prostě to na něm nepoznáte. Jo, jedno miminko je hodnější, brečí, jiný zase brečí víc, jo, ale to furt neudává, jestli jakou povahu jako bude mít. Samozřejmě potom časem v průběhu života, když to miminko se stává větším, je rok, 2, 3, 4 a tak dále, tak už získává nějaké svoje povahové rysy a tam už zhruba můžeme trochu určit, kým se jakoby stává, ale pořád nemůžeme vědět, kým bude. Samozřejmě nějaký naše geny po nás děděj, který si nesou ty vzorce celý svůj život a pak už záleží na nich, jak v dospělosti se s tím vypořádají, jestli se naučí něčemu bránit, nebo ty věci pojmou trochu jinak, nebo jestli vejí do konce života prostě úzkostlivý, že se mu stalo něco špatného, anebo se prostě postaví a řekne si, že takhle ne, že to prostě byla dobrá zkušenost. I když to bylo špatný, smutný, tak to byla dobrá zkušenost a teď si žiju svůj život a chci, aby byl lepší, takže se budu chovat jinak a takhle. Nebo někdo má ve svém tátovi velký vzor, tak chce být potom táto, tak mu je hodně podobný tomu tátovi, nebo zase naopak nechce být jako jeho táta nebo mamka, protože se chovají takhle, jak se mi to třeba jako nelíbí. Chci být lepší rodič, nebo chci k těm situacím přistupovat mnohem lépe a tak dále. Jo? Takže mi úplně určit si myslím, že někdo extrovert nebo introvert nemůžeme, i když ho známe skrz na skrz, tak furt je možnost s těma temperamentama, s těma povahama nějak pracovat. V průběhu let, čím starší jsme, máme věk rozdělený prostě na etapy určitého vývoje a díky tomu se vlastně furt měníme, nezůstáváme stejný. Věci chápeme jinak, jako je chápeme v 15, tak ve 30 je chápeme úplně jinak, protože zmoudříme, máme víc zkušeností, víc rozumu.
jo. Tak jak jsme byli šťastní a spokojení třeba v těch 30 letech, tak už v 60, 70 zase si stěžujeme, jo, protože jsme unavení, to tělo unavený a bereme zase ty šťastné věci spíš jako takovou zbytečnou věc třeba někdo, jo, nebo jako přítěž nebo něco takového, jo, protože už to tělo je unavený, jo. Takže furt se měníme, furt ten náš mozek pracuje, to tělo pracuje. Pokaždé tu určitou věc nebo situaci budeme chápat úplně jinak v různém věku, jo. Takže si myslím, že nemůžeme úplně nálepkovat někoho, že je takovej nebo takovej, jo. Když si vemu svůj třeba jako případ, tak dřív když jsem byla na základní škole, tak jsem spíš byla taková flegmatická, v průběhu času se to změnilo, že jsem byla víc zase cholerická v té pubertě a pak se to změnilo do takový spíš jako harmonie, protože jsem se naučila s těma temperamentama, s tou povahou víc jako pracovat. Ten vzorec cholerika samozřejmě ve mně pořád je, jsou situace, které mě naštvou, ale umím s tím prostě, naučila jsem se s tím pracovat a to je největší kámen všeho, že vy se musíte naučit sami se sebou pracovat s tou svojí povahou, charakteristikou. Když nastane nějaká situace, tak záleží vždycky na tom, jak prostě se zachováte. Od toho se odvíjí pak všechno okolí a tak. Všechno to jsou naše životní zkoušky a překážky, které nás vyvádějí z rytmu a záleží jenom na nás, jestli my se necháme vykolejit nebo ne. Je samozřejmě, bez toho by to nešlo, abyste si něco nenastudovali o těch povahách, protože co nejvíc knížek si prostě načtěte. Já třeba na internetu za stolik úplně nefunguju, protože ty monitory mi té mojí hlavy úplně nedělají dobře, takže já mám doma hromadu knížek a spíš čtu a samozřejmě to delší na vzdělávání, než když si přehraju nějaký video samozřejmě, ale myslím si, že to je mnohem účinnější, než když koukáte na ty videa, tak je mnohem lepší si přečíst tu knížku, dává mnohem víc a hlavně si rozvíjíte tu svou kreativitu a fantazii, když čtete a musíte si to vlastně představovat. Když si k tomu hodíte samozřejmě, když člověk si dělá tu anatomii, tak tam třeba bez těch obrázků to fakt jako nejde, tam to musíte vidět, jo. Ale je to furt lepší, si čtete tu knihu, šoupnete si tam nějaký obrázek, abyste si to líp zapamatovali, než to videa nebo scrollování na internetu, to prostě ten mozek unavuje, je to ubíjející, jo. Hlavně teda pro mě. Takže když to vemu ze svýho života, tak vlastně já hodně pracuju s těma zvířatama, koňma, slepičkama, králičkama, prostě s různýma zvířátkama a plus teď do toho hodně zapojuju ty děti a taky i vlastně mám práci se seniorama jako pečovatelka, takže pracuji hodně s těma dospělýma. Takže ty zkušenosti mám celkem dost a dává mi to hodně, když člověk to přijímá, jestli je v těch situacích uvědomělej, tak vám to hodně dá. Samozřejmě, když pracujete jako robot, nevnímáte okolí nic, prostě si jdete, uděláte tu práci a jdete domů, tak vám to nic nedá, jo. Vždycky v těch situacích musíte být trochu vědomí, trochu to nasávat. Je to únavný, bere vám to energii, ale prostě vám to dá spoustu jako zkušeností, jo. Takže na jednu stranu, když dělám tyhle profese, tak je potřeba se naučit pracovat sám se sebou a naučit se vycházet s těma svýma povahama, přeměnit nějaký svoje vzorce, protože spoustu věcí si bereme od svých rodičů vlastně v průběhu života, jak to dítě roste, tak si my vlastně ho určíme, jestli bude introvert nebo extrovert, nevědomě ho určíme, protože v nějaký situaci se takhle chová, jo, tak to bude určitě sangvinik, protože je veselý, zapomíná na věci, že jo, protože je furt takový energetický a tak. Ale nemusí tomu tak být. My ho tak určíme, tak samozřejmě, jak mu to vnukneme do té hlavy, tak on si to přijme za svý a bude tak jako žít. Ale nemusí být sangvinik, jo. A takhle to jakoby se vším. Ale když si to vemete, nebo z mýho jako pohledu a práce na sobě, tak já jsem se musela, nebo každý by se měl jakoby přizpůsobit, abychom si víc rozuměli a pochopili toho druhýho, nebo pochopili to zvíře. Když třeba takhle pracuji s tím koněm, tak záleží podle toho, co učím nebo co děláme, tak já se podle té situace musím jako chovat, aby se mě třeba nebál, aby mi věřil, nebo aby to bylo pozitivní, aby do toho se mnou šel, jo. Takže když vemu situaci třeba, že on udělá něco špatně, takže mě to ohrožuje na životě, tak tam musím, i když nejsem označená za toho cholerika, tak se musím stát tím cholerikem a být trošku přísná, jo. V nějakých věcech u těch zvířat člověk musí být precizní. Nejsem melancholik, abych si
jak vidíte, tady je všude bordel, kdyby byla melancholik, tak to mám utříděný, ukázněný, jo, všechno hezky srovnaný. Nejsem, jsem tenhle temperament v tom dosti jako pokulhávám, jo, ale odvíjí si to zase od situace, mám méně času, jo, občas spěchám, takže to úplně pro mě není podstatný, mít všechno urovnaný, jo, a v pořádku, prostě si to urovnám, až budu mít víc času. Tak tenhle temperament je třeba u mě jako slabší, ale když chci, tak si s ním umím dobře pracovat a když mám čas, tak si umím velice dobře utřídit ty věci a když mi do nich někdo šáhne, rozhodí mi to, taky mi to vadí, jo. Nejsem taková, jako že bych na tohle byla úplně flegmatická. Takže u těch zvířat taky člověk musí být precizní, naučit se být důsledná hodně, jo? Což cholerici občas nejsou. Takže k tomu cholerikovi musím přidat toho melancholika. Jo? Pak nastanou situace, kdy ten kůň se dostane prostě do stresu, třeba když jde venku, vidí sáček. Jo? Tak já nemůžu se chovat jako cholerik, být rozhozená, nebo jak ty se chováš, jo? Nebo teď brát důslednost na to, aby on stál prostě na místě, aby nikam nepochodoval, jo? Nejde to, prostě tam v té situaci musíte začít být flegmatický. Kouknete se na tu situaci, kam kouká kůň, vy mu ukážete vlastně svým tělem, že jako jste to zbystřili, a pak se hodíte prostě do klidu a neřešíte to, jo. To nastává prostě klidná, flegmatická situace, kdy tomu koni ukazujete, že je to prostě v pohodě, že se prostě nějakého sáčku nebo lítajícího publiku nemusí prostě bát, jo. Takže tam musíte fakt zařadit tu klidnou povahu a dát tomu koni najevo, že je to v pohodě. Jo. Když třeba jsme na jízdárně a hrajeme si a potřebuju, když mám klidného koně, který mu se úplně nechce pracovat, tak potřebuju ho nějak jako zpozitivnit, aby jako vožil, no, aby se se mnou hrál. Ale tím, že já budu jakoby vzdechlá, chcípla, jo, tak on mi neožije. Takže já tím pádem se musím stát takovým tím sangvinikem, tou větší, energitější osobou, abych toho koně jako rozhýbala, aby on se mnou chtěl něco jako podniknout, jo. Protože hodně zvířata reagují na naší energii, na naše tělo. Takže já vlastně ty temperamenty, to jsou všechno energie, jo. Takže buď to jste klidný, nebo jste rozčilený, nebo jste flegmatický, melancholika, nevím, jak bych nazvala, důsledná energie, to nevím, to ještě budu muset asi promyslet. Takže je to taky hodně o té naší energii, jako je všechno, jako je celý svět, prostě je celá velká energie a mění se, je klidná, energetická, jo, harmonie a tak dále. Takže ty temperamenty jsou taky vlastně o tom. Takže všichni určitě, nebo já bych třeba pak udělala ještě jako video, jaký jsou charakteristiky extroverta a introverta. Ale víceméně, my, co pracujeme jako s lidma, s koňma, jinýma zvířatama, tak se musíme naučit být obojí. Ne, že jsme jenom extrovert nebo introvert, jo. Já víceméně, když se to vemu ze svého života, tak ze začátku jsem byla spíš taková introvertní, uzavřená, jo, moc jsem se s nikým nebavila, taková tichá a tak dále. Pak v průběhu života to začalo trochu ožívat, jo. V té pubertě samozřejmě každý začne být víc společenský, začnou uhlek kluci, u kluku holky, že jo. Tak samozřejmě se každý předvádí a blablabla, takže jsme víc otevření té společnosti a jsme víc jako takový extroverti, jo. A pak v průběhu života záleží, jaký vzorce sobě máme, geny, po jakých rodičích jsme, tak už se to začíná tak jako stabilizovat, když už jsme v takovém tom zralejším věku, přijdou do života nějaké starosti, že jo, děti, vlastní barák a tak dále, prostě nějaké povinnosti, nějaká zodpovědnost, tak pak už se ta povaha naše taky začíná taková jako ustálovat a u mě to přešlo, že jsem byla větší introvert, teda z toho společenského, veselého extroverta se mě stal introvert, který nechtěl mít na jednu stranu s lidma nic společného. Děti strašně mě braly energii, jo. Radši jsem někde si zaletla do kouta, četla tu knížku. Pořád to ve mně je, jo. Je to i to, že se mi vrátila jakoby minulost, nějaký horší zkušenosti. Já s tím nedokázala pracovat. Občas jsem nějaký scénky, nebudu rozebírat nějaký blbosti, takovýhle. To určitě stejně nikoho nezajímá. Takže spíš přišla na mě ta introvertní povaha s nějakýma věcma, jsem si nevěděla rady, ale díky tomu, že se hodně zadělávám, čtu, tak jsem určitý věci opravdu pochopila, i ty zkušenosti, jak v práci, jak s těma dětma, jak s těma zvířatama. A musela jsem se prostě naučit. Někdo samozřejmě má na výběr. Může zůstat takový, jaký je, záleží, jestli se vy chcete vzdělávat, jestli se chcete zlepšovat, nebo jestli jste spokojeni s tím svým životem, jaký máte.
Ale já prostě furt mám takový pocity, že člověk má něco budovat, má mít nějaký smysl, má si za něčím prostě jít, chce si plnit život, který si vysnil, jo. Já třeba mám hromadu snů, který bych si chtěla splnit, ale tím, že zůstanu furt stejná, tak tím si nesplním vůbec nic. Člověk se musí rozvíjet pořád. Ne, že to dojde do nějakého určitého věku, bodu a vlastně už takový zůstanete. My čím starší potom jsme, tak víceméně trošku hořknem, jo. My jsme unavení, ztrácíme tu energii. Je to samozřejmě i o tom, jak žijeme, jo, o tom způsobu žití, o té stravě, výživě, prostě co do toho těla vkládáme, nebo jak se zhuntujeme jako mládí, jo. Je to samozřejmě i o tom, jestli furt se udržujeme v takové kondici, v tom pohybu, nebo jestli začneme víc koukat na ten mobil, televizi a válet se na gauči. Jo, to strašně ubírá energie. Čím víc se hejbeme, čím víc si dáváme takových věcí, co musela počkat, až přijdou ty blbý nákladky. Takových cílů a snů, za kterými si chceme jít a smyslu života, co chceme všechno dokázat, splnit si, tak to nejde se neudržet neaktivní, jo. Když něco prostě furt chceme, za něčím si jdeme, tak furt nám zbývá ta energie i v těch 80 letech, jo. Že chcete třeba, budete mít vnoučata a chcete prostě jim být furt na blízku, chcete těm svým dětem pomoct s těma dětma, jo. Tak furt vás to udržuje aktivní, jo. Chcete vidět svět, prostě i v těch 80 letech to prostě jako jde všechno, co si prostě do té hlavy vložíte a co si dáte na papír a na tu nástěnku, tak všechno prostě jde, jo. Samozřejmě některé věci potřebují čas, jo. Než určitý věci pochopíte, než si k tomu dojdete, taky jsem si musela nějaký věci, k něčemu si dojít, něco si prožít a vyložit, nabrat zkušenosti nebo to vzdělání, abych mohla pokračovat, jo. Bez něčeho to prostě nejde, bez těch zkušeností nějakých nebo znalostí v hlavě některé věci prostě nejdou, prostě vás to nepustí dál, prostě vám to nepřijde do té cesty, jo. Takže když se na něčem zaseknete, tak je potřeba trošku zapřemýšlet a zjistit, co vám vlastně chybí, abyste mohli jako pokračovat, jo. Některé věci prostě jako samozřejmě se nedají vůbec jako uspěchat. Na některý si musíte počkat, až přijde ten jako správný čas, jo. Ale chci říct, co jsem úplně odběhla, než jsem jako úplně chtěla jako natočit, jo. Ale nevadí, to nevadí. Každý si z toho veme něco, co chce, jo, a co potřebuje. Nebo třeba někomu i poradím a říkám tady zrovna něco, co ten člověk v tu chvíli fakt jako potřeboval si uvědomit, jo. Ale hlavně jsem chtěla mluvit o těch povahách. Takže za mě teda, neříkám, že to je někde psaný, to víceméně to, co mě vnuklo někdo nebo něco, nebo sama do hlavy, že ten extrovert introvert nejde označit na někoho, jo. My můžeme být obojím, když chceme, ale taky můžeme být jenom jedním, samozřejmě. Můžeme být víc introvert, protože máme víc těch špatných situací za sebou a ještě furt s tím neumíme prostě pracovat. Až se naučíme pracovat s těma svýma horšíma myšlenkama, s tou minulostí, tak pak třeba začneme být víc extrovert. Jo? Můžeme mít všechny 4 temperamenty, nemusíme být jenom jedním. Když s tím se naučíte pracovat, tak je to jednoduchý. Jo? Když nastane nějaká situace a někdo je označený prostě jako za toho cholerika, jo? Tak jiný očekávají, že se bude chovat cholericky, bude naštvaný a tohleto. Ale když s tím umíte pracovat, tak v té situaci se nemusíte tak chovat. Vlastně si to ten mozek uvědomí, už to má za sebou, jo, už je vědomější, zkušenější, tak ví, že cholerický nemusí být, že se nemusí vlastně rozčilovat. Je to hodně velká energetická situace, trošku taková negativní, tak nemůžeme být taky zas tak negativně energetický. Tam je potřeba zachovat prostě klid, jo. A když si to uvědomíte, tak fakt zachováte klid. Spousta lidí mi říkala, když se něco stalo, nebo když jsme s Alešem byli na svojí svatbě, brali jsme se, tak vlastně nám přijel pozdě kněz, jo. Na svatbu přijede pozdě, aby nás oddal. Oni zapomněli normálně na to, že nás měli oddat, jo. A mě to nevadilo, já jsem zachovala klid. Někteří vyšilovali, nadávali, stěžovali si jako z naší rodiny. Já jsem byla v pohodě a v klidu. Říkám, tak si nafotíme nejdřív fotky, oni dojedou, že jo, a prostě všechno v klidu. Když chcete, všechno jde v klidu. V nějakých situacích je potřeba tu energii zase víc rozvášnit, zase dát, takže tam nastupuje samozřejmě ten sangvinik, že jo, no, který je veselý, jo.
Občas mi dělalo, teda ze začátku, že jsem se taky, než jsem to pochopila, než přišlo takový to poznání, tak, že jsem byla z toho trošku zmatená, s kým jsem vlastně, kdo jsem, co jsem vlastně, jo, jak se mám teda jako chovat, jo, je úplně jedno, jak se víceméně budete chovat, záleží na tom, jak vy to chcete mít prostě jako nastavený, jo, jakým příkladem chcete být, jo, jak v té situaci se prostě chcete chovat. Je jedno, jestli vás někdo nějak jako označí. Oni vás třeba ani neznají takový, jaký doopravdy jste, jo. Protože nejsou ve vaší kůži, takže nemůžou vás určit nebo označit někým, kým si myslí, že jste, jo, protože vás prostě neznají, nejsou vámi. A tím pádem ani vy nemůžete někoho označovat, že je někdo nějak nebo takovej, nebo se takhle chová, nebo vlastně je divnej. Každý ty věci prostě chápe úplně jinak, každý jiný. A je důležité, abychom se naučili a pochopili a došli si k tomu a uvědomili si, jaký opravdu chceme být. My, jaký chceme být. Ne tak, jak nás označuje okolí, ale my, abychom byli šťastní, spokojení a mohli pokračovat v té své cestě za těma svýma snama. Jo? Určit si, co je pro nás prostě ta priorita, co je pro nás důležitý. Jo? Takže furt záleží jenom na nás. Nedívejte se pořád na to, kdo co má. Že má někdo něco víc než my, že je někdo víc než my, jo? Že někdo dosáhl lepších výsledků. No a co, tak to je dobře, teď je to dobře. Teď na světě čím víc chytrých lidí je, nebo no, nevím, jestli k téhle formě se mám vyjadřovat ještě, protože já jsem trošku IQ, umělou inteligenci. Úplně nedávám, ty techniky sociální sítě úplně nedávám. Já jsem spíš pro, když je někdo jako chytrý vynalezne třeba něco, co má smysl, jo? Co pomáhá prostě tomu světu, té přírodě, těm zvířatům, jo? Ne jako ku prospěchu jenom tomu člověku, ale prostě co pomáhá celkově, co je fakt jako prospěšný pro tu přírodu a ty zvířata a zároveň i jako pro nás, jo? Že to není, že když my něco stvoříme, tak vlastně něco nového vznikne, ale to starý musí zaniknout, jo? Protože jsem vymyslel modernější jako variantu. Ne, já si myslím, že všechno, co já teď úplně nevím, jestli to vysvětlím, to je zase jako jiná úroveň, na kterou se ještě musím dopátrat, ale každému vyhovuje něco jiného, takže ty staré věci by zanikat taky jako neměly, když jsou dobrý a prospěšný, jo. To jsem zase odběhala někam jinam, no, já to nechci zase prodlužovat, což zase to je video, já nevím na kolik minut, že jo, tak vždycky, já nevím dělat prostě krátký video, když tady mailu takovýhle věci, ale prostě důležitý je, abychom byli my sami se sebou spokojení, abychom mohli pokračovat v té cestě, prostě za tím svým snem a cílem. Jo, je potřeba fakt jako hodně se vzdělávat, číst, prožívat ty zkušenosti, jo. Záleží na každém, kdo co chce, co je právě ta jeho priorita, jo. Ale my ty povahy, furt je to jenom prostě takový určení, taková ta nálepka, ale my s tím fakt dokážeme pracovat. My nemusíme být introvert, nemusíme být extrovert, všechno záleží jenom na vás, na nás a na vás, jak se k tomu prostě postavíte a jak se v té situaci rozhodnete, nebo v tom životě, jaký budeme, jo. Za ten jeden život se nedá naučit úplně všechno, abychom všechno vynalezli, zjistili, prostě jako nedá, jo. Ale to už taky všechny věci nejsou jenom postavené na jednom člověku, je nás hromada. Takže každý ví něco a je úplně úžasný, když se sejde a spojí skupina lidí na té stejné vlně a předává si ty informace, které vlastně vy potřebujete, jo. Je to fajn, když nejste na to jako sami, jo. To je úplně asi úžasný, když jako ta komunita se semkne, drží pospolu, nikdo tam není, jako že by si házeli klacky pod nohy. Teď si vyměňují ty vědomosti, prostě, který zrovna potřeboval ten druhý, jo. Předáváte si to, což je úplně úžasné a myslím si, že na tom světě by to takhle mělo fungovat. No, poslední dobou se nám ten svět trošku jako rozpadá a doufám, že ho zase mu pomůžem, hlavně těm lidem nějak ho semknout a stát při sobě. Jo, nějaké věci jsou pro mě úplně nesmyslné, úplně zbytečné, dali by se vyřešit trošku jinak, ale tady rozebírat nebudu. Na to ani nemám právo do toho jako zatím zasahovat a mluvit. Já jsem chtěla jenom tady říct o těch povahách, což se mi nějak vymklo zase trochu z té komunikace, že jsem přešla i na jiný témata. No, takže asi tak.